povypínat. Vypínat nějaký věci. Tak. Tak, jak pak to vypadá? Je to dobrý? Teď by to mělo být v pohodě. Říkám, no, uvidíme, jak nám to půjde, protože jsou nějaký internetové výkyvy. U nás to zatím teda tak nějak jakoby je v pořádku, ale může se při tom streamování stát, že občas bude nějaký problém, takže kdyby náhodou, tak bych náhodou úplně vypadla, tak prostě tak za to nemůžu. Ale vypadá to, že jedem. Tak, a teď mě řekněte. Jo, takže máme přehozíno na snapshot, což je fajn, protože když se dostaneme někam pak dál, tak bychom mohli třeba i něco najít novýho, nevygenerovanýho. A teď mě řekněte, pamatuje si někdo, co já jsem včera chtěla ještě před koncem dělat, čím jsme skončili? Protože já to totiž vůbec nevím. Já vidím, že jsme asi byli v Nedru. Nebo jsme se chystali do Nedru. No. Víte to někdo? Ty brďo. Já si to totiž nepamatuju, jestli my jsme chtěli, anebo byli v tom Nedru. Já vím, že jsem stavěla ten portál, ale jestli jsme tam fakt byli, nebo nebyli, netuším. Moment, mám u sebe aspoň nějaký bloky někde, jo, mám. Ty bogo, jo, my jsme sem šli. My jsme sem šli, tady jsme si to obestavěli. Tamhle jsou prasata, ty jsou docela nebezpečný, ale tak jako jídlo máme, hlavně nás to tady nesmí nikam schodit, jináč bude po nás, i když já mám na botech Feather Falling 4, takže teoreticky bych měla být v pohodě. A já bych si strašně ráda zaobchodovala tadyhle s tímhletím šášou. Pojď sem, nezdrhej, pojď sem. O, výborně, máme lektvárek, kdyby náhodou. Tak, co teď? To nám hodí hezkýho. Mhm, dobře. Tak chvilku si tady zaobchodujem, teda. Protože já bych docela brala, kdyby mě dal perly. Jo, protože když mě dá perly, tak můžeme udělat výpravu a jít hledat Stronghold. To ale není dobrý. Dobře. Ale zabil nám toho. Víte co? No. My nebudeme moc obchodovat teďka. Ale tadyhle je ještě jeden. A když ti takhle... Tady uvolním místo, kámo. Jdeš za mnou nahoru? Koukej, co mám. Mám zlato? Pojď. No pojď. Počkej, ale tam nechoď. Budem obchodovat, jo? Výborně. Ale mě tady... můžu vás poprosit, zkuste někdo napsat do chatu? Mě tady, jo, už se mi to načetlo, už mě to napsalo, jasně. No, mě zabrzá čet,
Mě zamrzá chat a to není úplně dobrý. Protože jestli předtím jste něco psali, tak teda mě to absolutně neukázalo. Já poslední tam mám od čity už jedem a jestli tam něco potom bylo, netuším. Já bych potřebovala získat perly. Hele, máme obsidian, super. Super, Aničko, děkuju strašně moc. Hej, kámo. Nikam mě nechoď. Já jich potřebovala, aby mi dal nějakou perlu. Hele, dostali jsme boty. Hezký, dvojkovky. Perly už tam mám taky tři, tak to je paráda. Jo, no, či to jako ta bašta včera byla dobrá, no. Či ta vlastně tento viděl, ten můj soukromý single hardcore pro zábavu. Já jsem se dostala do bašty, našla jsem baštu. První bašta, v který jsem... Do prčic. Kde je? Kde je? Tak dělá si tu ze mě srandu. A já jsem opravdu poprvé šla do bašty a ještě v hardcoreu, jo. Bylo tam šest těch sekerníků, těch hlavních, což já jsem nevěděla, že jich tam tolik vůbec je. A samozřejmě, že jsem teda, pojď sem zpátky, torčko, jich pět zabila, pět jsem jich zabila a nevěděla jsem, že jich tam je tolik, no a ten šestý mě tam pak spadnul na hlavu. Ale až asi po půl hodině, co jsem tam úplně suprově vyloutila tři nebo čtyři česty. Ale prostě bašta je bašta, no. Jako je to tam drsný a v hardcore vůbec. Ale zatím máme furt jenom tři perly. Kámo, snaž se. Furt máme tři perly. Ježíš, kam běžíš? Pojď sem zpátky. Pojď sem. Jak si mohla splnit achievement, ale já na to nemám prostor. Máme furt jenom tři perly a my bychom jich potřebovali daleko víc. Fakt daleko víc. Skoro stak zlata, jo. Skoro stak zlata. To je masakr. Jo, či to no, vlastně jo, jo, máš pravdu, já jsem sem chtěla jít, ale neměla jsem helmu a vrátila jsem se. Furt mám jenom tři perly. Hele, a dvojkovka, budeme mít trojkovku, jo. By bylo super, ale... Jsem plná. Jako je hezký, že mi dáváš lahvičky, ale... Ne... Tamhle to prase mě znervózňuje. Jak si chtěla... Tak duší, pojď. Já bych si chtěla splnit achievement. Hele. Nemám na sobě helmu, pojď.
A je to... Achievement splněný. Ale furt máme jenom tři perly. Furt máme jenom ty tři perly. O, počkej, to chci. To chci, pojď sem, neutíkej nikam. Co to je? Toho už mám stak. Co mám dát pryč, abych si to mohla vzít? Počkej. Už to udělám takhle. Děrk jako nepotřebuju. Kam šel? Je, on šel až tam, dlenc. No tak, ale tak pojď, tak... Po, co bys chtěl? Hele, frajer, ty jsi mi nic nedal, jo, dal. Dobře. Super, další knížka, jenomže já ji nemám. Já ji nemám kam. Mám hlína. Hlínu dáme pryč, tak pojď. Nazdar, holubičko! Čauky, čauky, kočko, čauky, čauky. A jak si užíváte sobotu dneska? Volničko pěkně. I to doufám, že jsi moc nepracoval. Že jsi na večer šetřil. Co to je? No, to je hezký, že mi to dáváš, ale já to nemám kam dát. Nemám co vyhodit. Hele, ale furt mě dali jenom tři perly. Pojď, tři perly, ještě tři perly. Hele, co to bylo? Nevím, ale perly to nebyly. Kámo, mám poslední dvě zlata. Jako senaž se. Jo! Super, čtyři jsme dostali. Tak to je luxus. Mám poslední dvě zlata. Pojď, ještě mě dej perly. Já vím, že mi je dáš. Pojď, dej mi ještě dvě perly. Jo! Jaj, tak tohle bylo dobrý. Tohle bylo dost dobrý. Tak. Dobře, tím pádem můžu sebrat tadyhle tohleto. Paráda. Jo, takže máme 9 perel. To se mně docela líbí. 9 perel je hodně. 9 perel je hodně. Což pro nás znamená, že my se můžeme klidně zatím vrátit zpátky. Protože teď mám teda úplně narvaný a plný inventář. Pak bychom se tam někam mohli jít podívat, kdyby jsme potřebovali najít fortresku. Jo. Ale teď teda v tuhle danou chvíli máme přesně to, co jsme potřebovali. A to je... To jsou perly a máme jich 9. A tady máme noc a my se musíme jít honem vyspat, než nám to tady sežerou zombiáci. Tak. Teoreticky, já se podívám, jestli nemám ještě někde nějaký perly tady. A kdyby jo, tak bychom mohli... A já obavu, že ne, že jsem neměla žádnou perlu tady. No ale to nevadí. Stejně musíme najít fortresku. My ale musíme najít vlastně fortresku, protože bez Blazerodu my se stejně nikam nehnem, že jo? Jasně, ochrana proti výbuchu. Já mám 18 levelů, co mám tady na tom? Ochranu klasik. Jako tohle by mě mohlo vid... O, uvidíme no, uvidíme. Tak, někam to tady naházím. Ale máme i docela dost obsidiánu, nebudeme ho muset kopat.
Tady to mám, koukám, ale úplně plný. Což je docela blbý. Sem si hodíme tohle. Maso. Takhle máme teda ty botičky a máme tady knížky. Tohle to bych si asi klidně mohla dát sem. Tak. Tohle stavební materiál. Hele, já to nahážu sem teďka, to nebudu vůbec nějak řešit. Tak, tohle to dejme tomu. To si můžu nechat u sebe. A tady klenc mám tohle. Teď už budeme moc dělat. Jo, jasně. Hele. Torčky. Teď už budeme moc dělat tohle. Oh yeah. Oh yeah. Paráda. Teoreticky tohle tady bychom takhle mohli vlastně sundat. A máme to tady poměrně docela dost osvícený, že jo? Ještě jich to mohla dát sem. Ať to máme pojištěný. Tak. No, tak to je parádní, hele. To je super. Ty brďo. A jednu si dáme sem. A jednu si dáme sem. Začínáme si to tady pěkně zvelebovat. Tak. Ale já bych potřebovala zpátky do toho nedru. Nějaký šípy. No, no, máme něco málo, ale. Ale. Vodu v nedru asi potřebovat nebudem. Tu bych mohla teoreticky nechat tady. Tohle budem potřebovat. Zapalovač si nechám u sebe, ale já si udělám bedínku a nechám si to asi, no tak. Nechám si ho tam u toho někde. Zapalovač. A co ještě bychom potřebovali? Sekirku. Sekirku tam potřebovat nebudem. To nám ušetří teoreticky místo. Inventáři. Tak. Tady máme dva poušny. Jich mohla udělat takhle. Bedínku. Tak jo, no tak asi já nevím. Tak jsme asi ready a půjdem to, nebo bychom si ještě mohli zkusit nějaký luk. Jestli nám nepadne něco na luk, aby jsme byli silnější. Nebo meč. Mám já tady nějakýho vesničana na meč? Hej kámo, pojď sem. Ty máš na sobě, jo, ty mě prodáš v oblečení, dobře. Mám já tady někde meč, že bychom si enchantnuli ještě jeden mečík? To máš ty. Jo, ty máš ten krumpáč a ty budeš mít meč. Hele, nerozbitnost dvojka, kořist jednička za 20 emeraldů, jo. Tak se podíváme, jestli máme 20 emeraldů a jestli budeme mít, tak bychom si ten meč koupili. Dnes jen pokémoni. Zbělčí to na procházce, jo? Máme my vůbec nějaký emeraldy? Nebo jsme je všecky vyplejtvali? Ale máme normální kámen. Moment. Dřevo máme taky. Uděláme tyčky. Hele, to dáme. Koupíme si luk, potřebujeme 20 emeraldů, jo?
Dobře, takže šipář. Jo. Ale ty ještě můžeš, já zase budu bez dřeva, já už to vidím. Já už to vidím, že zase budu bez dřeva. Hele, ale máme 8, jo? Tak to by šlo. To by šlo. Tak, tadykle u tebe si vezmu takhle. Co ti můžu ještě prodat? Len s tou to moc ne to. Dřevo, no, my nebudeme mít dřevo. Tož to dřevo by bylo fajn a uhlí bude asi pak, hele, tady máme další, o, a 20 levelů. Super. 20 levelů, já už nemám ani to železo. Hele, ale mám tady ještě nějaký nakopaný uhlí. A potřebovala bych tu sekerku zpátky. Kam jsme ji dali? Tadykle. Dobře. Dřevo. Potřebujeme teďka dřevo. Ona je kosa snad všude, či to. Jako je to masakr, no. Jakhle máme stromečky, co jsme si tady vlastně zasadili. Takže my si je pokácíme. Tak, šupky, dupky. Protože teď teda potřebuju nějaký to dřevo, abych udělala ještě tyčky. Prodala to tomu šipařoj. On se mě třeba odemkne konečně trošku víc a já mu budu moct prodat třeba i něco jiného, že jo. Tak jako to uvidíme podle toho, co nám pak nabídne. Tak a tady už nám tyčky padají, taky dobrý. Tam ještě tamhle mám jeden strom. No tak. Tak. Dobře, vezmeme i tu břízu. Super. Další břízu. Čověče, to nevím, či to. Ale já to mám tady kousek pod sebe, tak to není problém. No, takže tohle je vlastně docela i pěkná ukázka toho, jak člověk nepotřebuje tolik diamantů, když je nemůže najít a má vesnici, tak vlastně v uvozovkách jsme si takhle tím mohli i krásně ukázat, jak se ty věci diamantové vlastně dají bez jakýhokoliv problému sehnat. Což jako je dobrá věc, že jo, o tom žádná. Jo, jo, holky, už to vidím. Jo, jo. Holky, už to vidím, děkuju vám. Tak, jídlo. Tady nám to opadá, mezi tím zase něco zasadíme. Nějaký tyčky pozbíráme. Kákneme se vyspat. Mám domeček. Ještě ne. A, 26 tyček, nějaký dřevo, šup, plup, hop, hop. Jo, ale já bych ho mohla ještě douzamknout a on se mě potom odemkne. Hej, kde seš? Tady jsou farmáři. Moment. Kam je zmizel?
Kam pak mě ten šípař, no tak, spode nezlob. Co ty seš zač? Ty seš jinej. Který seš ty? Aha. Já vás zavřu. A ty budeš tenhle. Jasně. Jasně. Tři. Tři emeraldy. Tři emeraldy mě chybě, jako jo. No tak, nezlob. Tak, výborně. To bychom měli. Teď jsme chtěli ten meč, ten má tenhle ten. A máme meč. Nerozbitost dvojka je dobrá. Ty máš ještě. Nerozbitost dvojka je dobrá, ta kořist na tom dobrý ujde. Proč ne? Teď se honem půjdeme vyspat. Tak. Já se zatím podívám, co byste mi tady ještě psali hezkýho. Tak jsem to jasně. Jo, jo, jo. Jo, holky, ještě živá. Ježišmarja, pardon. Ještě živá mám. Tak, ve okně jsem zahlídla creepera. No jo, je tam alzáček. Alzáček tam číhá. Já bych potřebovala teďka tenhle ten meč, až ten má odražení. Sakra, počkat, ještě jinak. Ještě jinak, to kdybych spojila. Odražení, no. No. Jako to není úplně... Úplně. Kde my máme vlastně vůbec? To máme tady někde? Ježíš vás tady je. Aha, jo, je to tady. Tady v rohu, pustně. Tak, tohle sto. Super. S dovolením, pánové. My si to zkusíme enchantnout. Ostrost 3, jo. Dobře. No, není to úplně to, co jsem si představovala, ale bude nám to muset stačit. Tak. To chce 10 levelů a takhle to chce 3. Fajn. Dejme tomu, že tohle by mohlo být. Dejme tomu. Já bych se chtěla podívat tady kle. Hele, máme ještě diamant nějaký. Tak já zkusím jen tak ještě letmo udělat takhle jeden. Využijem ty diamanty, co máme u sebe. Ostrost 3. Mám 14 levelů. Doprčí. Když to udělám takhle, je furt 20. Ostrost 2, to už je špatný. Já bych potřebovala tu trojku. Ale to je hodně. To je hodně levelů, ale v nedru. Jo, a ještě jsem chtěla udělat jednu věc. A tu mě vůbec nikdo nepřipomněl, vážení. A víte, jaká to je? My nemáme zabezpečený. Co? No portál. A to je nebezpečná věc. Nezabezpečený portál je nebezpečná věc, protože my máme takhle málo vesničanů. A nějaký by nám tam třeba eventuálně mohl vběhnout. A
potom ještě, co by mohlo. Počkat, takhle si vezmeme tenhle ten kámen, ať se nám to spojí. Tak a tady klesy nad to, takhle zatím, já vím, vypadá to hrozně, ale pak si tam dáme nějaký ozdobný schůdky. Protože, víte co, já potřebuju, aby mě to sem nic nelezlo. Ani tam, ani tam. A takovej creeper tady kle, na tomhletom prostoru, by nebyl dobrý. Ten by nebyl dobrý. Což nám je jasný. Jo, do tohohle když kopnu. Hele, já tamhle mám ty věci, já bych je tady mohla pozbírat vlastně. O, jaký mi tady zůstali. Všecky tady zůstali, no tak to je paráda, takže my jsme vlastně o nic nepřišli, pozbíráme si tady tyhle ty věcičky. Mám zlatou helmičku, mám. A, dobře, to mě ale nevadí. Ale tohle, co slyším, už mě vadí. Tak. Jo, ten je tamhle. A už po nás pálí. A já musím někam na nějaký bezpečné místo. Jak se uhnul? Prčic. Krás. Tak co, dáš pokoj? Mě to tady pěkně rozbombardovalo, já už jsem ani nemohla mluvit normálně, jak jsem byla úplně... No, to úplně jde mimo. Já bych potřebovala ale trošku nalevlit jako. Dobrý, tady si to můžeme sebrat. Já bych se potřebovala dostat tamhle na druhou stranu. A hlavně, aby on mě nezabil. Jo. A všecko šlo do lávy. I ta slza. Bohužel, ale to se nedá nic dělat. Já potřebuju teďka hlavně levly tady kles tohodle z toho. Takže i kdybych nedostala ty krystalky, tak prostě potřebuju ty levly. Tak. Nazdar, Jakube. Vítej, vítej. Hele, tadyhle máme nějaký tunílek. Podíváme se, kam ten tunílek. Kam ten tunílek vede. A já už vidím, že... Že vede sem, nad lávu. Je blbý, já tady mám všude samou lávu. To není moc dobrý. Jarko Leve, ahoj, vítej. Podívejte se, já už tam mám dalšího. Hmm.
Jich tam nerada fakt zahučela. Bum! Jak to? Pršit z práce. Aha, mě došly šípy, no super, no tak to jsem v čoudu. Já potřebuji ale ještě 3 levely. No jsi hloupej? Chceš, abych tě kopla? Abys mě mohl zabít? Jako vážně? O, co to bylo? Uj, kvíkání. Bych tady nerada propadla dolů totiž. Tyhle ty džuzny jsou tady pak docela... nebezpečný. No, mě to tady rozbombardujou takhle. Já jich se potřebovala dostat tadyhle semlencem. Napapkáme se. Teď máme lepší meč, tak bychom mohli. Ty běž někam jinam. Ty mě dej tuhle houbu. Ty hade jeden. Jak mě vyhodil do vejšky. Trv ho. Ale ne mě, jo? Zapte ho. Tak, ty ať si tam honěj. Prčit z práce. Já se tam na tu druhou stranu nedostanu, ale asi. Hele, já to udělám jinak. Já si to tady takhle označím, že jsem šla semlencem. Jo, tadykle mám ty... tadykle mám tyhle ty potvůrky. To jsou levly. Ale já potřebuju, víte co? Já potřebuju semle někam. Na tuhle tu stranu. Zaprvé tadykle mám furt ještě šanci na nějaký ten levlik. Protože už mě chybí jenom trošek. Ale já ani nedejchám. Jo, ale já jsem plná. Vyhodíme tohle. Pozbíráme tohle. Jo, já mám něco nad sebou. Blbý je, že tenhle krumpáč mě pomalinku dochází. Tak a já bych se potřebovala... hele, co tady? Dostaneme se tady někam. Jo. Hele, tady se dostaneme.
No tak to je super. Tady si pobereme tohle. Dokud tady nikdo není, nikdo nás nevidí. Tak. Jsem plná. Mám u sebe. No, tak to uděláme takhle. Tak. Tak to udělám tady. A hele, tadyhle máme. O, super. Super, super. Tadyhle máme to, co potřebujeme. Tak, ještě ždíbec a budeme mít to, co jsme chtěli. Tady si uděláme takhle schody nahoru. Wow. Jo, tamhle to potřebujeme. Tadyhle tohle to potřebujeme. Tak, sem jsme se chtěli dostat. Výborně. Ježiš, já v tom... Tak, máme 20. Máme 20, což jako jsme potřebovali. Což jsme jako potřebovali, ale teď mě tady zajímá ještě tadyhle tohleto. Tohle to mě tady zajímá, tak. Bych si tady taky chtěla pobrat. No, level 20, abych si mohla udělat enchant. Víš, či to potřebuju level 20. Tak. Tohle si vezmem. Tadyhle já vidím ještě, můžu? Jo, ještě můžu. Tadyhle já vidím další. Ty fogo. To vážně. Tohle bylo hodně dobře pohotový. Tak. Tomu jsme utekli jen tak tak. Zase se... Ne. Gásta ne. Hele, a tamhle vidím. Kde je? Já jsem tam viděla glowstony někde, ale... Ale ty jsou... Ne? Neviděl jsi mě. Vůbec mě neviděl. Já přesně neviděl. No nic, jdeme odsaď, 20 máme, to co jsme chtěli, jo. Takže to je v pohodě. Se mě tady líbí ještě tyhle ty houbičky. Tak. Jich tady je poměrně hodně. Je nám teče láva. Jo, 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 jo. Slyším, neboj. Tak. Hubičku. To já nepotřebuji ještě. Tohle nepotřebuju. Tak. Hubičku. Já to vidím! Máme fortresku. Máme fortresku. Tady já bych chtěla zlikvidovat ale tu...
hlavu, prosím. A ta teče až tamhle ze zhora. Ale máme furt resku, takže paráda. Hlavně si pamatujte, prosím vás. Kde ta fortreska byla? Teda, jestli mě tady něco schodí. Tak jsem totálně v háji. Já takhle ten nedr nesnáším. Kudy já jsem sem vlezla? Někudy tudy, že jo? Tak a tadykle já bych si potřebovala, že tímhle směrem je ta fortreska. A teď nevím, kudy my jsme sem vlezli. Ježíš, tady je taky láva, tady ty lávy najednou je, to tady nebyla, ne? Kudy jsme sem vlezli? Oh je, yeah, já už jsem se ztratila. No ale tak tohle to tady je úplně žužo. Dobře. Kdo mě řekne, kudy jsme sem přišli? Hele, tadykle. Tadykle. Tadykle tudy. A bylo to kudy? Tímhletím... Jdeš do prčic. Kde je to prase? Když oni za ním běžej, já do něj bouchnu, bouchnu tím pádem do nich a jsem v prčicích, že jo? To se mně jako vůbec nelíbí. Ale líbí se mně tohle. Hele. Líbí se mě tohle. Já už mám hodně... Hodně těch ingotů. Ale no tak. To udělám takhle. Tak, tady mám ten krafťák. A jestli to označím. A mělo by to být, jestli se nepletu, tímhle směrem. Ne. Jo, jo, oni ho zabijí, to oni ho zabijí, ale já mám strach, abych je netrefila, kdyby proti mně se rozběh, že jo. Bránit se musím, on je pak hrozně vyhodí do vzduchu a... Může mi někdo říct, kde byla ta... Fortreska? Kde je ta láva? Nekoukej na mě. Nekoukej na mě! No co je? No nemám. Jo, počkej, mám, ale nedám. Mám, ale nedám. Kde jsem dělala tu cestu nahoru? Už jsem tady úplně ztracená. Jsem šla tady někde, ne? No tak kde... Jo!
Jo, tamhle to je. Tamhle to je. Pojď sem ty, beštie. Pojď sem ti říkám. OK. Jo, tadyhle jsem si dělala tu cestu, hele. Jasně. Tadyhle jsem si dělala tu cestu, tady je další láva. Kam si tady třeba ta fortreska někde, tamhle mám svůj portál. Dobrý no. Tamhle, takže já odsaď bych tady teoreticky se měla jako dostat taky domů. Ne, já jsem šla tamhle tudy. Tadyhle všude je pode mnou láva. Tamhle je žvejka. Já se vrátím zpátky. Tadyhle se mně nelíbí. Potřebuji se jí prázdnit. Jo, hamej. Jo, no. Děkuji, holubičko. Jo, tady se vraždí ve velkým. Jo, tady jsou ty schody. Kravťák. Jasně, to si budu pamatovat, to je v pohodě. Takže já potřebuju jít se vyprázdnit teďka. Takže tímhle směrem. Tak. Fajn. Jo, jdu dobře. Jo, tady na mě čeká velký. Hej, kamo, ne, ne, opovaž se, on jim hrabené. To se mi tady nelíbí. Je ta velká děura. Jo, ale do té jsem se tam chtěla taky podívat. Tadyhle máme. Jo, a to je celý. Tady žádná jiná ta není. O, tak to je v pohodě. Tak to je v pohodě. Tak. Nic víc nepotřebuji vědět. Jdem odsaď, protože tohle je strašně nebezpečný tady. A tohle je ještě nebezpečnější. Tak, máš to. No, a co my? Máme to, co jsme potřebovali. Jdem si to enchantnout. Protože teď máme. O, síla ohně kořist 2, super. Ale je to síla ohně.
Ach jo. Hele, ale na tohle to teda ještě jako level máme. Tohle bychom mohli, to bychom dali. Ale ten oheň se mi tam nelíbí. Ten oheň se mi tam nelíbí, protože to já něco bouchnu, bude to hořet a mě to zapálí a to je průšvih. Ne! To jsem nechtěla, já ho chtěla dát pryč. A ne, no, je. Do prčic. No, to jsem chtěla, no, de enchanta znova. Bohužel jsem byla tak strašně zbrklá, že se mě to fakt povedlo. No, dobře, dejme tomu. Jakože se to nestalo, jo? Jakože se to nestalo, já se tady podívám. Tadyhle někde. Tohle hodím sem. Jich potřebovala někde nějakou bednu ještě další, protože už fakt nemám ani do čeho dávat věci. Tak. Paráda. Tak, hodíme tady semlencem tohleto. Tohle se mi ale líbí. To si třeba dáme. Kam to dáme? Tady semlencem. Tak. Já se vyházím. Tohle teďka potřebovat nebudu. Tohle potřebovat budu stoprocentně. Tohle tady nechám, tohle tady nechám, torčky uhlí. Ale budu potřebovat, moment, moment, moment. To si vezmeme s sebou, protože jestli půjdeme do pevnosti, tak tam budeme stoprocentně potřebovat torčky. A já teď přemýšlím, jestli já si nemám radši na sebe vzít i střelám proti výbuchu. Co bude lepší? Co bude lepší za brnění? Tohleto. Tohleto já... Tady ještě nějaký krumpáč jiný? Nebo nemám? Já nemám jiný krumpáč? No nemám. Tenhle bych potřebovala opravit. No jo. Ale já na to nebudu mít asi levly. Vyspíme se. Vyspíme se. Nějaký levlík bych potřebovala. A potřebovala bych šípaře. I pak ho máme. Hele, už se nám narodil zase malej, super. Tak, kámo, pojď. Ještě. A kde máme kuchaře? O, šípy, bezva. Bezva. Moment.
Moment, teď mě tak napadlo, pojď sem, prodáváš ty šípy, neprodáváš. To je ale blbý, protože já nemám šípy a nemám bezednej. Co teď? Co teď teda ale? Ty mě nenabídneš to, co chci. Potřebuju najít, ty nejseš ten správnej. Tak hele, tamhle je. Potřebuju tebe. Mám 3 levely. Opravíme tenhle krumpáč. Nazdar, Paule. Jasně. Tak se to neopraví, jo. A na to už potřebuju 4. A když to vezmu takhle, tak se to opraví. Tak super. Tak tady uklidíme, poklidíme tenhle ten bordelismus. Jo, tady semlencem bych si chtěla někam uklidit ještě ty houbičky. Torčky tohle máme, no ty šípy dva mě teda asi jako úplně nevytrhnou, no ale já prostě nemám nic, z čeho bych si ty šípy udělala. Jo. Bohužel. Dobře, potřebujeme sebou materiál. Vezmeme si, moment, já už jsem si brala. Stačí mi takhle jeden stáček. A tady si zpátky vezmu tohle. Lektvary máme. Jídlo, jo, děkuju ti, holubičko. Jídlo máme. Kubiku, děkuju. Děkuju. Tak, hele, já jsem na to přišla. Já dám pauzu, odskočím si pro pití a za 3 minutky jsem zpátky. Jo. Za chvíli jsem zpátky a my si půjdeme podívat do nedru, do té fortresky, jestli se k ní dostaneme. Tak. Takže za chvilku jsem tu.
Tak, já jsem zpátky. Nesla jsem si pitíčko. Napijem se na to a půjdeme se zkusit dostat k té fortresce teda. Půjdeme se zkusit dostat k fortresce, to je zajímavý. Tady ještě akorát něco upravím. Chápu na to. Jo, teď to je v pořádku, dobrý. Mě tady někdo psal soukromkou, aha, tak proto. Jo. Tak ještě vteřinku. Já vidím na chat. Dobrý, vteřinku, jsem tady měla menší technický ten, tak. A jdeme na to. Jdeme na to. Tak. Ha! Vajíčka. Jsem někde sebrala vajíčka. Nevím kde. Meč do ruky. Tak a my se musíme dostat zase zpátky teda tamhle na tu druhou stranu, jo? Kde my jsme tam předtím šli? My jsme tam šli, tady kleně kde tudy má. Jasně. Tam tady něco sbírám, maso, výborně. Tak, tady kle. Jo, tadyhle jsme si to prokopli. A ještě, že tady mám tu zarážku. Tak, tadyhle nahoru. Jasně, tady je kraftáček. Budeme ho potřebovat. K něčemu asi ne. Asi ne. Tak, a tadyhle někde. Maria, zase to prase. Výborně, bude jídlo, super. No, Ježíš Maria, a já nemám ty šípy, že jo? No, hezky se mě směje. Tak, a tadyhle někde, kde my jsme to viděli? Kde my jsme to viděli? Počkej. To bylo.
Ty brďo, kde to bylo? Od krafťáku jsem šla sem. Tady ne. Tady jsem to někde viděla. Když pamatujete si to někdo? Moment. Dobře. Ne, tamhle je ten portál náš. Tamhle je ten náš portál. To nechci. Jo, a tadyhle je ta fortreska. Takže. Já potřebuji si označit cestu. Tak, tady kledem domů. Tady kledem domů. Tady kle. Tady kle my se dostanem někde k té fortresce. Což znamená, že já bych potřebovala tady si to takhle nějak jakože zabezpečit, abych sem nespadla, když přijdu. Tak. A teďka já se tam musím nějakým záhadným způsobem prokopat. To je ještě zajímavý. Tak, když udělám tunel tady. Otázka je, kde teďka vylezu. Dobře. Jo. Já vylezu tadykle a potřebuju, nevím, jestli se tam dostanu, ty brďo. No to je jedno. To je jedno. Tadykle semlencem. Hamu papu, jo. Děkuju, holubičko. Jasně. Jasně. I to je pro mě hodně nebezpečný. I to je pro mě hodně nebezpečný. A já bych potřebovala se dostat níž. Tak tady bych si mohla takhle vykopat tohleto. Tak. Takhle bych se měla dostat někde na nějakou tu šikovnou úroveň. Tak. A teď bych se měla dostat teoreticky tadykle někde na tu cestu. Tak. A tady bych měla jít rovně. A jestli se nepletu, wow. Tady slyším ty blaze. A já jsem asi moc vysoko. Vysoko, moc nízko. O kolik to bylo? Hm.
nemohlo být o tolik. Aha. Tak jinak. Tak tady. Projdem. Tu cestu si tam uděláme. Kdybych moc nemluvila hezky, tak se vás nedivte, protože jsme v pevnosti, paráda. Protože já prostě, jak se soustředím, tak já pak fakt sotva mluvím. Mám to použít, nemám to použít, on je jináč zapálí. Dobře, mám to na 2 minuty. Dobře, mám to, co jsem potřebovala. Z tohohle mi to vypadlo. A tady kleja, tohle to potřebuju teďka takhle zastavit. Protože to tady nechci. Tak. Tady kle se mě nedostanou. Výborně. A tady kle já si to takhle upravím. Tak. A na ně. Tak. Mezva. Dokud máme ochranu, tak si to tady pěkně takhle. A ah, počkej, to jsme si nedomluvili. Kurňa. Nejsem na jedená, honem. Do háje. Dobře. Hele, frajere. Měli to, co potřebuju. Tak. Kolik toho máme? 7. 7. Jak to vypadá tady nahoře? Máme další. Tady je bazalt. Tak, tyhle ty tam máme zavřený. Tady si to zaděláme. Jo, teďka já musím teda hodně jíst. Tak doufám, že na to nebudu zapomínat. Tady si to takhle projdem. Jo. To znamená, že tahle cesta pro mě je uzavřená. A já si to udělám tady kle. Když se mi tam spavnuli, tak ať to mám viditelný. Ježíš, vás tam je. No. Jo. A já už nemám. No, tak bude zajímavá cesta domů. To bude zajímavá. Jej, oni mě trefili. Proč? Tohle není dobrý. Tady umřem. Tady regulárně umřem. Tamhle je Kostě. Jo, a Blazové. Ne. Tohle bude blbý.
Tak. No, jako tohle to vypadá dost bledě. Hele, tohle to máme objevený. Jako v uvozovkách nám pak stačí se dostat arčit z práce. Jsem se tě lekla. Hele, získali jsme šípy. Tamhle máme ty blaze. Podíváme se sem. Tamhle máme... Je. A je to. A je to. A máme konečně konec. Tak. Někteří se rádi dočkali. To bylo rychlý, to bylo hodně rychlý. No, ale už jsme se dostali, no je to škoda, Aničko, no, bylo to pěkný, no. To je jako o tom žádná. Tenhle ten svět byl fakt jako strašně pěkný. No. Tohle to bylo hezký, no. Tak. Tak se tady můžeme takhle podívat. Jak jsme to krásně měli rozjetý, vesničany jsme měli, krásný enchanty od nich. Podívejte si, co jsme měli všecko projítý, osvícený, jaký velký plochy. Jo. Jako fakt, hele, tady diamant, podívejte se na to, jak tady hezky sedí a čeká, až si pro něj někdo přijde. Podívejte se na to, jaký ty komplexy jsme měli fakt velký osvícený. Jo, tadyhle byl ten půlkruh, tady by byl určitě slamčánk. Fakt jako nádherný. No, tadyhle jsme taky byli. Tady jsme měli ty opuštěný doly. Tady jsme byli jenom na Kukandu. Spoustu jsme toho tady ještě neosvětlili. Ty brďánko, podívejte se na to. Jako co my jsme tady toho fakt už udělali. Prošli mraky, mraky. Jako svět nádherný, fakt nádherný. No, ale každopádně jsme umřeli. A teď teda co? Jsme na snapshotu. Jsme na snapshotu. Tak, a teď mě řekněte, máme na výběr dvě věci. Buď začneme Funglnovej svět, a nebo, takže tohle to já teda můžu smazat. A buď začneme Funglnovej svět, a nebo můžem, kdo by chtěl, teda kdybyste chtěli, jestli by vám to nevadilo, tak bychom mohli pokračovat v tomhletom mým soukromím, co já si hraju za kamerou, fakt jenom pro tu zábavu, tak tenhle ten rozehranej. Je rozehranej v začátku, začala jsem včera večer, mám na něm, já nevím, 4, 5 hodin, 4 hodiny, víc ne. Jo. Takže teď je to na vás. Ale já si myslím, že tohle to já si nechám pro ten svůj takovej ten. Na snapshotu jsme, dáme vytvořit nový svět. Samozřejmě nemilosrdnou. Tak. HC Twitch. Tak, a co si dáme jako semínko?
Taky si dáme sít. Koho napíšem? Minule jsme psali holubičku. Tak koho napíšem? Dnes neumírej. Já nevím, přemýšlím. Jo, Aničko. To je dobrý, dáme to. Tak. A je to. A vytvoříme. A jedem znova. Bez randa. Wow. Dobře. Super. Máme ostrov. Ani jeden strom. A jeden máme tamhle. Ale máme tady sugarcany. Výborně. Jo. A tamhle máme lodičku, tamhle máme gardianku a tamhle máme jeden jediný strom. Dobrá. Takže vzhůru do vody. Vzhůru do vody k tomu jednomu jedinému a uhlí v jeskyni, no. No, jenomže my nemáme to dřevo, že jo? A to máme tady kle. Jeden jediný ostrůvek s jedním jediným stromečkem. Dobrá výzva. Wow, tamhle taky něco svítí, něco tamhle je. Jako, tamhle pak máme tu poušť, tak bychom mohli pak jít na tu poušť, teoreticky. Jenomže my teďka potřebujeme jako první tady kle něco z tohohletoho stromu. Jedna tyčka nám z toho spadla. To není moc. Přemýšlím, protože nemáme moc dřeva. Každopádně potřebujem krafťák, ale tohle já tady asi nenechám, to si asi vezmu. Tohle to si takhle celý rozložím, 100% budeme potřebovat lodičku. Potřebujeme nějaký tyčky. A teď budeme teda v základu potřebovat jako první sekírku. Aby jsme se měli čím ubránit. Protože my se půjdeme podívat tamhle na tu loď. Tam bychom mohli něco získat. A pak se půjdeme podívat na tu poušť. Tak. Jsem opatrný. Jo, ta gardianka je dobrá, no. Tady získáme dřevo.
Výborně. No, prosím. Máme uhlí. Tak si uděláme takhle torčky. Tady si nasekáme. Nasekáme takhle trošku dřeva. Klidně i tu bedínku si vezmem. Tak, ono nám to pěkně vyplave nahoru. Využijeme toho, že si tady můžeme to dřevo pobrat. Kdyby měla být někde ještě... Ještě jedna bedínka, ne? Ne? Ona je to teda hodně rozbitá loď, ale... Čekej. Jo, ale ono toho tady moc není. Takhle by normálně, za normálních okolností, byla bedínka taky. Ale to tady taky není. Tak úplně štěstí nemáme, ale... Furt máme dost dřeva teďka. Tady si to dřevo takhle pěkně naberem. Rozebereme lodičku. Pojď, pojď, pojď. Tak. Ne, schod nechci. Schod ne, tak. Tady si chci pobrat ještě tohle dřevo takhle. Tak. Výborně. Jsme pobrali skoro všecko dřevo, co jsme mohli. A jakhle si pobereme ještě tohle. Jo, to je schod už. No. Tak jako myslím si, že docela dobrý. Že toho máme docela hodně. Ale no tak, nahoru. Ještě. Tak. Jo, a tohle už byl zase schod, jasný. Tak, sedneme si do lodičky. A teďka ten ostrov, kde my jsme se spavnuli, jestli se nepletu, byl tamhle. A já mám... Jo, kletba spoutání. Ty vogo. No, tak pryč s tím. Náhodou bych si to nasadila a už bych na sebe nedala nic jiného. Teď, jestli se nepletu, tak my jsme se spavnuli tadykle na tomhletom ostrově. Ty mám pravdu. Jo. My jsme se spavnuli tadykle. A tadykle já si budu moct udělat nějaký ten základ. Takže. Tohle pak někde již tak vyhodíme. Tadykle mám tři. Necháme si je na postýlku. Tup. Krumpáč. Ještě jedna sekera. Lopata.
No, to jsem asi nemusela, no to je jedno. Tak, tady klesy, nakopem. Klasický kámen. Samozřejmě si pobereme to uhlí tady. Když uhlí už máme nějaký. Ale mě vadí, že mám pomalej ten, hele. Rovnou si vyrobím nějakou tu pec, kdybych potřebovala. Máme uhlí, dřevo. Sekírku náhradní, lopata, dejme tomu. Tak, tohle ještě teda vykopeme tímhle. Teď budeme trošku šetřílci. Protože nemáme úplně příhodný začátek. Jo, a víte, co je blbý? Začíná nám noc. A to jsme hodně v čoudu. Hodně v čoudu. Protože my to budeme muset přečkat. Protože my nemáme postel. Takže si tady takhle rozsvítíme. No, Aničko, právě že šup do lodičky úplně ne. To je co já v lodičce? To na mě půjdou zombiáci. Podívej, ty jo, a s tridentou, no. Jako... Tak. Takže já tady takhle krásně můžu teďka zůstat. Jídlo mám, což je dobrý. Jídlo si udělám. Mám 6 chleba. Tak, tady se mě nic nestane. A protože se mě tady nic nestane a já potřebuji, aby mě ta noc přišla. Jo, cestovat na novou zem určitě, ale teď ne přes noc, protože už teďka tam byl s tridentou. Já potřebuju tu lodičku najít, nevím, na kterou stranu jsem ji nechala. A ten s tou tridentou do mě dvakrát bouchne a je po mně, to mám vyzkoušený. Takže, já teda teďka počkám takhle, až padne noc, protože stejně nic jiného dělat nemůžu. Jo. Teoreticky tady bychom takhle se mohli zkusit zahrabat evidentně teda dolů. Jestli třeba tady něco nenajdem, ale v týhle žule asi těžko. A já nemám zase dostatek torček, abych tady mohla kopat až někam dolů. A zkusit tam něco najít. Jo. Zkusíme takhle kopnout. No. Dívejte se, jo, a tadyhle je ohromná jeskyně, nějaká průrva. Což pro mě je nemyslitelný. Takže já to zase takhle hezky zaházím. Tak, tadyhle se takhle postavím. Počkáme, až bude noc, až bude den, aby se nám nic nestalo a budeme pokračovat, jo.
A mezi tím, já si teda aspoň odskočím. A za 3 minutky jsem zpátky. Tak, já jsem zpátky. Podíváme se, jak jsme na tom. Co já bych si udělala? Mám ještě nějaký dřevo? Mám. Dobře. Tak si uděláme... Uděláme si meč. Ať máme meč. Tohle to takhle spojíme. Tohle bude za chvilku pase.
Tak, a mě by teďka zajímalo, jak jsme na tom. Hele, bude se rozednívat, ale prší, no, to není zrovna dobrý. To není zrovna dobrý. A když já vylezu, vystrčím nos. Je, tak tam mám creepery. Dobře. Tak, hledejte lodičku. Kde jsme nechali lodičku? U creeperu. Hele, už po mně pálí tridentou. Sakra, kde já jsem nechala tu loďku? Hele, já ji vidím, tamhle. Do lodičky a pryč, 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 plavej, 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 pryč, pryč, pryč. Teď jsme se s Joeem bavili. A ten teda říkal, že tohle bude fakt jako challenge, jo. Protože získat, tady když je poušť někde něco, nebude jen tak. A hlavně tady budou asi všude příšeráci. Tak. Jako máme nějaký jídlo, hele, tamhle je zeleň, já vidím zeleň a tam bychom mohli doběhnout. Takhle si naberem. Cestou. Dobře, maso nebude. Nějaký tyčky. Ať ušetříme na začátek trochu toho dřeva. No. Jako poušť pěkná, no. Malá, pěkná. Ale nic na ní. Máme tady králíky. Ale mohli bychom si vzít jeden kaktus. A nějaký písek. To bychom mohli. Když už jsme tady, že jo. Hele, vidím jídlo. Wow. Jo, tak to bude dobrý, ale asi budeme teda cestovat, no. Protože budeme určitě chtít najít zase nějakou vesničku. Takže kluci, promiňte, ale prostě budu potřebovat hámu papu. Hezká poušť, tyjo. A maličkatá. Hele, tamhle vidím ovce. Já vidím ovce. Oh, bude postel. A jak bude postel, tak jsme za vodou, jsme ready. Paráda. Tak, jedna ovečka. Druhá ovečka. Třetí ovečka. Super. Máme postel. Ještě teda ne, ale budeme mít. Tak. Jo. To nám nepůjde. Tak, tohle si vezmem. Tady vidím jídlo. Ale tam jsou krávy. Tak. Tady pobereme ty pašíky. Budeme šetřit trošku s tou sekerkou.
Já se chci do tebe trefit. Další ovce, tamhle jsou krávy. Mně by se ale líbilo tady najít vesnici. Ty brďo, tamhle je další poušť. Tamhle, co to tamhle je? Ale tady kleje uhlí. A železo. Dobrý, tak. Našli jsme něco, co potřebujeme. Tohle nebude jen tak, no. Tohle bude fakt hodně náročný a těžký. To je k něčemu dopracovat. Tady, ale máme tady dost železa, to je fajn. Uhlí. Další železo. Třeba se nám podaří si udělat na sebe brnění, aby jsme byli aspoň trochu chráněni, jestli budeme mít dostatek železa. Jako to by bylo docela fajn. Určitě si uděláme železný meč, protože železný meč je daleko lepší než kamenný, aby jsme se fakt ubránili, jo? Protože tohle to bude docela drsný. Tak. Výborně. Hele, uhlí další. Jo, ale na to uhlí já bych mohla klidně dodělat tenhle ten krumpáč. Tak, super. Tak, vzali jsme všecko, vypadá to, že jo. Se podíváme, jestli tady něco nemáme. Ale tadyhle máme ještě jednu děurku. Nemáme uhlí. Tadyhle tohleto vyhodím, to nepotřebuju u sebe. Tak. I to osvítíme. Jo, tady někde jsme měli ještě to uhlí. Že si ještě vezmeme tady tenhle ten zbytek toho uhlí. Tím jsme to tady, bych řekla, celý vylutili, ne? Hele, tady mám ještě železo. Já jsem přehlídla železo, jo. No tak. Super. A tady máme další uhlí. Tak. Tohle je bezva. Takže. Postel máme.
Teď si, jo, máme i pec. Teď si tam dáme vypálit tadyhle tohleto. Tohleto železo. Jo, napapkáme. U sebe chvilku vypalovat. Já bych si potřebovala vypálit ale ještě taky to jídlo. Tak uděláme ještě jednu pec. Pardio. Doufám, že nám tady neskočí něco na záda. Zva. Tak. Máme meč. Jídlo. Šup, tohle dáme sem. A? Je to dobrý, můžeme se vyspínkat. Můžeme se vyspínkat. Mám tady. Jo. Dobře. Tak. Vypaluj se, vypaluj pěkně. Vyzva. Hele, máme docela dost jídla. To bude v pohodičce. To bude v pohodičce. Jak to vypadá na vršku? Čisto. Relativně čisto. Dobrá, dobrá, dobrá. Vypaluj, vypaluj se hezky, tak. Uděláme si na sebe chestplate, potičky, no, to nám ještě dá i na další věci, tak to je bezvadný. Tak to se nám zadařilo tohleto. Tak, co tady máme ještě nepotřebného? Písek si chci nechat. Dejme tomu kaktus. Lodičku po ruce. Ještě nějaký torčky. Hele, helmička. Tak. A ještě gatě. Ještě gatě a bude to. Jídlo. Je, to se pomalu. Vypejká. To se pomalu vypejká. Potřebujeme na gatě. Ještě potřebujeme dvě železka. Aha, mně došlo uhlí, dobře. Tady vlastně už nic nikde nemáme, že ne? Tady už nikde nic nemáme.
Tak ještě jedno. Tak. Máme kalhoty. Že to je v pohodě. Dvě, tohle máme hotový. Tak, tohle si poberem. Tak, nezva. Tím pádem máme všecko, co potřebujeme. A můžeme se vydat na nějaký ten průzkum. Tamhle odtamtať jsme přišli. Teoreticky. Jak jsme na tom se dřevem? Něco málo máme. Tak, a kam my se vydáme? No. Tamhle to vypadá na poušť. Jestli teda vidím dobře, tak tamhle je džungle. Tady si pobereme asi ještě nějaký maso. Já bych se docela šla podívat. Hele, sugarcany, těch tady je docela hodně. Tak, ty si taky poberem. To tady nechávat nebudu. Tamhle máme džungly. A v džungli by mohly být melouny. Přesně tak, Aničko, budou melouny. Takže pro ty melouny si mi zajdem. Wow. To je velká džungle. Tohle vypadá na hodně velkou džungli. A prasátka. To je pro nás jídlo. Tak. Rychle máme sugarcany, pojď. Všecko vylútíme. Ty brďo, ta je obří. Ale nevidím melouny nikde. Vidím krávu. To je kůže na začátek. Nazdar krávo. Tak. Takhle.
Ale melouny. Když ne na jídlo, tak aspoň jako sít, že jo? To semínko. Tak pojď. Tak. Jo. Já tady ale už nic zajímavého pro mě. Au. Nevidím. O, ta voda je otravná. Au. No nic, my se vydáme asi tadyhle na tu poušť teda. Rozkoumáme poušť, tamhle vidím ve vodě portál rozbitej. Tam bychom mohli najít něco zajímavého a třeba i potřebného. Vezmeme to takhle po pobřeží. Je, hapal. Ale bude se nám stmívat. To taky není úplně dobrý. Ne, ještě ne. Tak co, tak teď? No tak, už zapadá. Hurá. Tak já se aspoň napiju zatím. Tak, postýlku zpátky. Tady se číhnem, co nás čeká. Hele, tamhle je ta, to by tady mohla být někde vesnice, ne? Nebo by tady mohl být... chrám. My jsme třeba něco zajímavého mohli získat. A tamhle mě láká ten portál. Je tady hodně sugarcaneu. Takže ten si všechen pěkně takhle vezmem. Jo, budeme mít za chvíličku stack sugarcaneu. Oh, hele! No jo, ale to já se dřív utopím, než tam něco vylútím. Jo, že bychom to zkusili takhle, se jenom nakouknout. No, to se dřív utopím. Tak, tadyhle by to šlo. Tadyhle jsem viděla bedínku. Ale já nevím, jestli na ní dosáhnu, hele. Tak a šup nahoru. Kam šup nahoru? No, asi to nebudu pokoušet. Teď určitě ne. Tak, jak jsem na tom s místem? Docela bledě. Teďka nepotřebuju tohle. Pojď. A my se pojďme podívat tadyhle sem, na tuhle tu poušť. Hele, podívejte se na to. Já jsem věděla, že tady bude. Já jsem to věděla. Jak?
Jak většinou tady někde je? Támhle ta kašna. Nazdár, Peťo. Tak jakmile je tady tahle ta kašna, tak vždycky někde poblíž bývá buď vesnice, a nebo chrám. A já už vidím tamhle před náma i savanovou vesnici. Takže jsme za vodou, jsme ready. No, nazdar. Tak, osvítíme si to, ať nám nic neskočí na krk. Dáme si sem takhle torčky. Tak. To by mohlo být. A hned se sem půjdem podívat. Super. Tak, a co tady máme? Hele, zlato. Železný brnění. Postel mám. Jsem na poušti. Kaktus si můžu vzít kdykoliv. Jo, počkej, ale tohle to budu potřebovat. Teď jsem na poušti, tak budu kdykoliv mít i dostatek písku. Kosti ty budou potřeba. No tak to je luxus. No jo. Hele, tohle tady necháme. Tohle tady asi taky necháme. A já budu muset teda teďka tady udělat asi to, že vezmu tohleto dřevo. Tak, mám další prostor. Jasně, já věděla proč. Protože máme sedlo. Kosti. No a to asi... Jak si chtěl vzít ještě tohle jedno brnění? Nebudeme potřebovat. Krafťák si uděláme. Hlínu. Nevím. Krafťák si uděláme. Krafťák si uděláme. Bedínku nepotřebovat. Potřebovat, nepotřebovat. Vlnu, ještě jednu postel, to bych potřebovat mohla, že jo, ale tohle úplně nevím, tohle to tady asi nechám a radši si sebou vezmu, nevím co. Zombí maso, na obchodování, by mohlo být. Střelný prach teďka stejně nepotřebuju. Jsou ještě kosti. A teoreticky v uvozovkách se sem vlastně můžu kdykoliv vrátit zpátky. Tak. Já bych potřebovala ještě ale vyskočit. Hop. A je to. Tak, označíme. Tady si pobereme ještě. A máme stáček. Tak, tak nám stačí. Nějaký papír dokonce i máme. A budeme doufat, že tam najdeme nějaký dobrý poklady. A můžeme se vydat. Hele, tady se ještě, když se najím. Dobře, když se najím. A tohle zbaštím, tak tady mám ještě jedno, dvě volné místa. No to je jedno. Můžeme se tam kdykoliv vrátit. Vidím krávy, vidím slepice, vidím ovce, takže přísun jídla bude. Jo, tady melouny jsou, ovcí tady je poměrně dost, tak to je super.
Koukám, že tamhle máme, aha, ale těch krav tady. Jo, tak to bude dobrý, to bude dobrý. To nějaký useknutý domeček, ne? Hele! Hele, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, no tak super. Máme knihovnu. Ale víte, co tady nevidím? Já nevidím zatím žádného vesničana. Jako sudy dobrý. Ale je tady golem. A jestli nám ty vesničani spadly tamhle dolů, no tak to jsme v háji. No, tohle to tady zadělám. Označím si to tady kamenem. Ale jako ty, já nevidím vesničana žádnýho. První vesničan. Jo, hele, oni jsou tady schovaný, tak fajn, dobrý. Máme vesničana, hele, mapa, super. Máme mapu. Vesničany máme tady u studánky. Zajímavý. Kde jsme byli a kde jsme nebyli? Slyším kočku. Prasátka taky máme. Ty jsem ale asi byla. Jo jo, utíkej si hajnout. Začíná noc. Tady jsme byli nebo nebyli? Byli. Tak. Je, a tamhle vidím napravo něco hořet. Ou, ou, ou. To bylo. Jsem tady viděla něco hořet někde. Ne, kam jdeš? Proč tam jdeš? Tak jsi inteligentní. No, jasně. A hnedka skeleton, že jo? No pojď odsaď, pojď. Zase muset zadělávat díry. Ale já jsem tady viděla někde něco hořet. Jo, tady kle, láva. Aha. Dobrý, takže máme zdroj paliva. Akorát já to tam budu muset ohraničit, abych do toho náhodou nehupsla. Jo, pšenka tady je a to je asi tak ale jediný. Mrkvička nebo bramburky mít asi nebudem. To si budeme muset najít. Nazdar, co máš? Jo, no. Je to trošku rozbitý, ale hele, tamhle máme tmavý biom. A portál. My budeme mít portál. Takhle hnedka. No neke. Jo? Člověče, asi jo. Hezky.
Tak, tohleto je luxus. Dobrý kalhoty. Nevím teda úplně, ale máme zlatý gatě. Kletba zmizení. Jo, nerozbitnost. Máme silk touch. A tři obsidiány, jo. Dobře. A hlavně máme portál. Byla by tady třeba jako ještě jedna bedínka? Protože mi to přijde jako, že jsou tady dva portály vygenerovaný. Jeden ale žato. No, asi jo. No, co já z tohohle toho chci vzít sebou? Tohle tady můžu nechat, to jsem koukala, že potřebovat nebudu, ale stringy si vezmeme, stringy budeme potřebovat. A přemýšlím, jestli zůstat v této vesnici, nebo se podívat ještě tady okolo. Co myslíte? Hamej. Hamám, děkuju. Ale sníža. Úplnej sníža. Já nevím, jako... Tebe bych si mohla ochočit a jet na tobě, teoreticky. Jako jídla tady máme docela hodně okolo. Hodně stromů tamhle na těžení, tmavej dub, to jsem docela ráda. Kde je to tamhle? Tam jsou jenom stromy, nebo tam je taky vesnice? Jako kdyby tam byla taky vesnice. To bylo super, že jo? Jako je tady docela hodně ovcí a krav po okolí. Což pro nás znamená... Já slyším. Ne, tady. Tadyhle slyším nějakou jeskyni velkou. Zaprvé tam píská netopír. Není tady někde nějaký bles? Já to tam ale fakt slyším. Dobře. A slyším kostlivce. Tadykle.
Ono jich je tam víc. Ale jako kdybychom našli spavner takhle hnedka na začátek a na kostlivce, tak co si budeme povídat? By bylo něco úplně úžasného. A! Pouchni, pouchni. Tak, výborně. Tak, hezky, šikovnej. Vidím železo. A tady vidím spát dolů a lávu. Nejdu. Pavoučku, nejsem na jedená, počkej, to ne. Jako tady to vypadá. Hele, ale tohle to bych si ráda pobrala. Tak. Já je tam slyším. Tady kleza zdí. Ty brďo. No jo, jenomže... Kolik jich máme? Pět. Dobře. Hele, ještě, že mě neskočil na to. Že mě neskočil na záda. Tak jsme našli to, co jsme hledali. Venku se nám stmívá. Tak. A teď co? Teď otázka. Já si tadyhle udělám takhle značku. Podíváme se tady ještě po okolí. Třeba se nám tady zamluví něco jiného, jinčího. Věci máme teda zatím tak nějak všecky u sebe. Tamhle je ta savana. Je. Pojď. Pojďte, kluci. Kolik chceš těch kostí? 3 si vezmem, 4 si vezmem. Vystačej. Tak, máme doprovod. Jo, ale tady je i mraky koní. Wow. Tak tohle je hustý. Jako zatím tady nevidím nic, co by se mě úplně líbilo, ale jako jeskyně tady jsou
Fakt epický. A hlavně tady je spousta... Spousta matroše. O, kluci, pojďte ven, pojďte, pojďte. Ale tahle jeskyně je docela pěkná. Tak. Tahle jeskyně je docela pěkná. Koně. Já nevím, vrátit se do vesnice. V té vesnici tam. Je pravda, že jako máme hodně možností. Ach jo, co myslíte? Já asi vrátím zatím zpátky. Zpátky do té vesnice, protože... Když tady to vypadá pěkně, jako jo, to... Lávový jezero. My jsme tady třeba našli ještě nějakou jinou vesničku. Jaký bylo fajn. A teďka je další lávový jezero. Já tady ale nic zajímavého, které jako zatím nevidím. Jediný zajímavý, co tady vidím, tak je, že je tady všude okolo jídlo. A to budeme potřebovat. No, kdyby se s něj nemotal pod nohy. Ale zase tam v té vesnici máme už ty knihovny, že jo? Tady já stejně. No a u pejsek, no, připlet se mě do rány. Pak ho budu muset zkontrolovat a vyléčit. Vyhýlovat. Hele, a tady kleje část bažiny dokonce. Ty brďo. No, vrátím se zpátky do vesnice. Pojďte, pesáci, pojďte. Vrátím se zpátky do vesnice, jestli tam teda trefím. Já jsem přišla tadyhle od vrchu. Prasátko, pojď. Ježiše Maria! A kolik vás je? Furt jste tři, dobře. Furt jste tři. Oni jak se portujou, tak prostě pak jednu dostanou. Hele, ale já jsem... Já tadyhle přes vodu, počkej. Já jsem šla někde tady. Hele, já bych nerada jako zabloudila. Byla ta vesnice.
jsou ty houbičky. Tam, jo, tamhle je ten portál. A tady to vypadá na průrvu. Jo, jo. Zva. To znamená, že já jsem přešla někde tadykle. Jo, tamhle je ten portál. Tamhle je ta jeskyně. Jo, papu. Nazdar, Draxi. Co bys řekl? Co bys řekl? Na co to typuješ? Jo, jo, novej pokus. A teď jsem v začátku. Hráli jsme tam tu, našla jsem fortresku, vlezla jsem do fortresky a bohužel se tam na mě... Hodný. Bohužel se tam na mě sesypali. Jak se jim říká? Vydrské letoní? A jelikož jich bylo moc, tak prostě... Hold jsem to neustála. Lepší lopatu, jo jo, zlatou, zlatý krumpáč, zlatou motičku, našla jsem to, tadykle v tomhletom portálu. Říkám, že jsem teďka začala. Takže tady máme v ohrádce zavřený prasátka, ovečky, prasátka, ale já nemám zatím čím krmit. Takže tady to je samá pšenice, já tady nenajdu žádný normální ty. To je asi blbý. Ale potřebovala bych se někde uhnízdit. Někde, kde... Aha. No oni mě budou líst přes čumec. Au. No, tak super. Ne. Rychle vyspat. To nevím teda, jak luxusně bylo. U nás byla celá kosa, Draxi. Pesaní, mám vás tady všecky. Vypadá to, že jo. A ty jsi tady proč? Koukej, o tam dať vypadnout. Tak. Je to tady trošku... Jumbo, zej odsaď. Mazej odsaď. Tady takhle trošku osvítíme. A někde se tady ubydlíme. Ale tady jsou políčka.
Jo, tady jsou taky ještě domečky, hele. A byla já jsem tady v těch domečkách vůbec? Nebyla, wow. To je super, ale já už nemám místo žádný. No, prosím. Jak se ochočujou ty psy? Kosti. Vemeš si do ruky kosti a klikáš na ně kosti. Já tady to je prostě samá díra všude. Jú, hezky. Máme. Super. Takže tady bude někde kněz. Tak kde se ubydlíme? Tady jsou samý malý domečky. Já už nemůžu běhat. Aha, já jsem hladová. No výborně, tak to je luxus. Tak, máme tady přesně to, co jsme potřebovali. Paráda. Můžu uhnout. Tady nechám ten papír zatím. Ježiš, to je všechno maličkatý strašně. Ale já se potřebuju někde... někde ťuknout, že jo? Jo, a tady klesou ty mapy. Dobře, tak kde jsou mapy, víme. Tady kle tohleto, tady pak budeme muset zadělat nějakým šikovným způsobem, aby jsme tady mohli chodit, protože tohle se mi tady nelíbí. Tohle z toho, mohl bys uhnout, pse? Vážně, vážně, vážně! Ježiši Maria, ty psi jsou neštěstí. No nic, tadyhle se zabydlíme. Tadyhle se zabydlíme. Tady jak je ten krafťák. Tak. Takže krafťák dáme pryč. Postel. Postel potřebovat budu. Víš, co to? Jo, to je tohle dřevo. Super. Bedínku. Ofrem. Mám u sebe strašně moc věcí a už mě to úplně ptá. Tak, sem. Pec. Bedínku, ještě jednu bedínku. Ještě jednu bedínku potřebuju. Dobře.
Všecko, všecko protřídit, probrat, přebrat. Tak. Máme tam všecko. Takže, co já budu potřebovat u sebe? Základní meč, to je jasný. Budu si potřebovat udělat krumpáč. Nějakej kamenej. Na to budu potřebovat tyčky. Tohle mám na enchant. Potřebujeme najít ještě tři na krumpáč. Tadyhle tohle to si tady samozřejmě teďka schováme. Jídlo to máme. Jak jsem na tom s... Len to si tady asi schovám. Lopatku. Tak, co já ještě budu potřebovat? Jídlo. Dřevo. Budu potřebovat dřevo. Jako ten luk úplně není špatný, ale já nemám ty šípy. No, asi všecko. Tak, kde jsou ostatní pesani? Sednout. Jo, ale já tady mám málo prostoru. To by šlo. To by šlo. Potřebuju sekeru. Osvícený to tady je docela dobře. Potřebujeme sekeru. Bez sekery se nehnem. Ráda. Dřevo máme. Tel. A knihovna není větší, Aničko. A knihovna není větší. A teď já teda úplně přesně nevím, kde byla. Knihovna byla tady kle. Podívej. Vidíš, jak je maličkatá? Není větší. Jo, ten budu dávat pryč, budu ho potřebovat. Protože sem si tady půjdu zavřít kravky. Tohle to tady vyčistím. Já vím, no, já vím. Já budu potřebovat, víš? Ty koberečky. No, dobře. Jako teoreticky... Teoreticky. Já bych potřebovala jeden plůtek. Jeden plůtek. Možná dva.
Protože... Tohle dám pryč. Doufám, že tady už žádná branka nikde není. Vypadá to, že ne. Vlezeme sem. Já vás nemám strach čím nakrmit. Zatím. Zatím vás nemám čím nakrmit. A já bych sem potřebovala, teď čekáš na co? Já bych sem potřebovala dostat ty krávy hlavně. Ale tadyhle mám zasadit. Tak, takhle si to dáme do ruky. A teď teda pozbíráme ty krávy, co tady jsou všude. Tebe nechci. No mě tam půjdou i ty ovce, ale... Tak krávy, jste hloupí? Nechoď pryč! No podívej se, jak tam zůstala stát. Prosím tě, můžeš jít zpátky? Děkuju. Tak pojď. Ještě pojď, hop. Nebuď kráva. Nebuď kráva. No. Tak pojď. Tak, bezva. Sekírku. Tak, tohle jako první. Vážně. Krávo, vážně. Dobrý, krávy máme. Ovce máme. Rozmnožovací blbosti máme. No, tohle upravím, to je v pohodě. Jo, tady sem dáme pak postel navíc. To by ti mělo stačit, zas vás tady tolik není a já potřebuji udělat postele, ať se mě začnou množit.
Protože já bych řekla, že jich tady je docela málo. Tak, a vy mi tady pěkně hačkáte. Ty mě pust sem. Tak. Co mi tady necháme? Tohle tady necháme, torčky si necháme u sebe, prsknem sem tohle, tohle, postel máme u sebe, tohle, tohle, jsme ready. Jsme ready, na nějakou výpravu, teoreticky. Tak, ale to necháme až na příště. Takže. Já se s váma pro dnešek rozloučím. Myslím si, že dneska to úplně bohatě stačilo. Takže máme teda novou mapu a uvidíme, jak nám to na té mapě půjde. Takže já se s váma pro dnešek loučím. Mějte se krásně a páčko všem. Ahoj.